Ještě jsem rád, že ty postroje hodím dolů. Tak, tažnej pes. She's fast and she's sleek, she's a northbound. She's the engineer's love and his pride. Through canyons and mountains of snowbound. It's the Great Alaska Railroad I ride. She'll be pulling out of Anchorage when the morning comes around, with her mighty engine shining blue and gold. You can see her passing by you and can hear that wondrous sound. She's a lady and a beauty to behold. Hey, she's fast and she's sleek, she's northbound. She's the engineer's love and his pride. Through canyons and mountains of snowbound, it's the Great Alaska Railroad I ride. She was built by hardy sourdoughs who dared the wilderness and broke her with the muscles in their back. Though the wild and winter hounded them, they never took a rest until they laid their many miles a track. Hey, she's fast and she's sleek, she's a northbound. She's the engineer's love and his pride. Hráškova. I hear the train a coming, it's rolling around a bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom prison and time keeps dragging on. A jak se pobalíme, jak navaříme, tak navaříme, pobalíme a jestli vyjde o 7:30 nebo 8:00 je úplně jedno. Ale prostě doporučuji 6, že bychom stali. Ale já budu víc špunty, tak si nastavte někdo hodinka, kdy bych náhodou zaspal. Já si nezaspím, ale jo.
tak minus 25-30 tady v tom žlabu. Ještě už je tady sluníčko. No, za chvíli zajde. Tak si jen domyslím, že zvolíme včerejší taktiku. Odpočinem si, no určitě. Já se těším do standy. Budeš mít čaj hotovej. Bezva. Jdeme pas. Tak tamhle je vrchol. Nevím, co bych za to dál, abych viděl zelenou trávu a potůček třeba. Hele, jde na nás mrák. No, musíme odsaď vypadnout. Takže, zdravím Lucinku, všechny žolíky. Tak. Jsme tady jen do. 26.6. 13 hodin, asi 8 minut. 13 hodin, 8 minut enkorického času. Jsme úplně nejvejš. V celé Severní Americe, v celých Spojených státech i na celé Aljašce. A v polárním pásu taky nejvíš. Máme krásný počasí. Nebylo to vůbec zadarmo sem dojít. Ale jsme rádi, že jsme tu. Dneska je lila měsíc, přesně. Dneska má lila měsíční výročí, co je na světě. Já jsem tak šťastný. Tamhle jdem. A tamhle tou šichtou takhle půjdeme jenom s cepínkem a značkama. Takhle dolů, tamhle až budeme dole, tamhle kousíček, tamhle u těch kamenů. Tam si odáchneme. To je high camp, ale my jsme ještě hodně, hodně daleko, já my jsme ještě takhle daleko. Tak po návratu zase stanu celý šťastný. Jsme sami tu. Takhle se tady kouří ze všeho, co má víc jak na nulu, co já nevím. Ještě, že mám jedny suchý. Vrťáček je rád, že to má za sebou žolík. To si kus. Tam nikdo nevidí. Se kouří pěkně. Ale úplně všude, podívej.